A my se opět hlásíme z neziskové organizace Člověk v tísni. Tentokrát si budeme povídat s paní Michalou Kučerovou. Dobrý den. Dobrý den. Naším tématem bude doučování. Pro koho je určené a co je jeho cílem? Naše doučování je určeno dětem, které potřebují podpořit v přípravě do školy, ve vysvětlení nějaké látky, pomoci s domácími úkoly. Jsou to děti, které velmi často mají pocit, že nezvládají školu, nestíhají, někdy třeba mají menší docházku a důležité je, že vlastně doma jim tady s těmi věcmi nemá kdo pomoct. Mm-hmm. Buď to rodiče sami neumí, nebo mají nějaké závažné problémy, řeší stěhování, bydlení, práci, vůbec jenom základní zajištění vlastně chodu mm-hmm. rodiny a škola se tím dostává do pozadí. Takže my se vlastně snažíme tam tu školu vracet jako klíčové téma a pomáhat dětem jí zvládat a učit se lépe. Mm-hmm. Cílem doučování, tím úplně nejlepším ideálním cílem je naučit dítě samostudium, zvládat věci samotný, když si nevím rady, tak zajdu za panem učitelem nebo se zeptám mm-hmm. spolužáka. Ale to je samozřejmě ten nejvyšší cíl. Dáváme si cíle i nižší a krátkodobější. Může to být připravit se na diktát, nepropadnout mm-hmm. z matematiky, mm-hmm. vybrat si třeba školu střední, na kterou bych potom chtěl jít, až dokončím základní školu. Je to hodně různé. Mm-hmm. Vy nabízíte individuální i skupinové doučování. Jak takové skupinové vypadá v praxi potom? Mm-hmm. To naše skupinové doučování je spíše menší. Snažíme se pořád pracovat s dětmi individuálně, i když je máme ve skupině. Mm-hmm. Takže tam může být třeba 7-8 dětí. A někdy se mezi sebou znají, měly by být přibližně stejně staré. A někdy tam máme dobrovolníky, takže vlastně děti máme ve skupině a chvilku můžeme dělat nějakou hru nebo něco mm-hmm. vzdělávacího společného, nějaký kvíz. Ale pak vlastně i třeba ty pracovníci a dobrovolníci s dětmi pracují individuálně na jejich potřebách. Mm-hmm. A na tom, co zrovna konkrétně potřebují. Mm-hmm. Jaká jsou kritéria, které musí ti dobrovolníci splňovat? Co by měli mít, aby mohli u vás takhle? Dobrovolníci by měli být hlavně motivovaní pomáhat dětem. To je úplně to nejdůležitější, co u nich vlastně hledáme. Nemusí to být lidé, kteří strašně dobře rozumí češtině nebo matematice nebo mají vystudovanou pedagogickou školu. Mm-hmm. Ale musí být ochotní vlastně hledat cesty k tomu dítěti, ne mu tam každý den vyložit něco strašně těžkého a složitého, co si doma připravili, ale spíš naslouchat, být takovým kamarádem a vlastně hledat ty cesty k tomu, jak se naučit třeba základní věci, které se ve škole zrovna nedařily a podpořit ho vlastně v tom. Takže hodně individuální přístup a silná motivace. Mm. A ještě se zeptám, jak zapojujete rodiče třeba, aby taky pomohli i doma vlastně? No, rodiče jsou samozřejmě klíčoví ve vzdělávání dětí, takže my se snažíme do toho procesu vtahovat, co nejvíc to jde v těch konkrétních případech. Někdy ten rodič třeba opravdu jenom neumí angličtinu, mm-hmm. neví si s tím rady, ale jinak dítě podporuje, takže my mu pomáháme ještě s dalšími věcmi, jako je příprava tašky nebo mm-hmm. kontrola úkolníčku. A pak si třeba zadáme nějaký úkol z té angličtiny, který ten rodič může s dítětem dělat, kontrola slovíček nebo něco podobného. Někde je to složitější a rodiče na to opravdu nemají energii, čas, kompetence třeba pracovat s tím dítětem, tak se snažíme řešit aspoň ty základní funkce, jako je docházka do školy, komunikace skrze nějakého bakaláře nebo e-mail s paní učitelkou. Často řešíme s rodiči vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně, kdy dítě potřebuje nějakou individuální podporu ve škole, má například dyslexii nebo něco podobného. Tak se snažíme vlastně zprostředkovat tu komunikaci mezi poradnou, školou, rodinou a nastavit to, co nejlépe to jde. Mm-hmm. A teďka v době koronaviru ta nouzová opatření nás uvrhla na domácí studium. Mm-hmm. Jak pomáháte rodinám, které třeba doma nemají ani internet, natož počítač, tablet a tak? Mm. I když tohle je těžké pro všechny rodiny a pro všechny děti, tak pro ty naše bych si trochu říct, že to je ještě těžší. Mm. V první fázi tam vlastně úplně chyběla ta technika připojení. A hodně rodin mělo telefon s mobilními daty, mohlo nějak komunikovat, ale téměř nikdo neměl počítač a stabilní Wi-Fi doma. A takže my jsme pomáhali těm rodinám sehnat jak tu techniku, tak zajistit třeba připojení. A pak, když se tohle třeba povedlo v některých rodinách, což jsme naštěstí mohli udělat, tak jsme začali pracovat na té podpoře ve vzdělávání. Chvíli jsme se doučovali po telefonu s některými dětmi, pak všude, kde to šlo, pracujeme přes Skype nebo Microsoft Teams a podobné platformy, které děti využívají i ve škole. Nedaří se nám úplně udržovat ten pravidelný kontakt se všemi našimi dětmi. Někde fungujeme i tak, že si předáváme třeba jenom materiály vytištěné a prosíme, aby je vyplnili. Pak jim voláme, píšeme zprávy na Facebooku, jestli to vyplnili a jestli něčemu třeba nerozumí. Mm. Tak takhle teď pracujeme. Mm. A z tohohle hlediska zdá se vám, že by se ty rozdíly mezi dětmi ze sociálně slabých rodin a
ostatních dětmi, že by se jako prohlubovaly kvůli té pandemii ještě víc, nebo už to dřív bylo taky znát? Určitě to bylo už dřív a teď je to, si myslím, ještě víc. A že ty nůžky, vlastně, které jsou rozevřené už za běžného provozu, tak teď i s tou technologií a vlastně vůbec se všemi těmi kompetencemi, které ta distanční výuka vyžaduje od dětí, ale taky od rodičů, vysvětlovat třeba látku docela složitou, dost často kontrolovat ty úkoly, hlídat vlastně dětem ten jejich pracovní čas, podporovat je v samostudiu, zpracovávat nějaké projekty. To jsou vlastně věci, které musí umět rodiče a pak musí ty rodiče umět to učit ty děti, protože ten pedagog je prostě příliš vzdálený. Takže je to prostě v tuhle chvíli strašně složitý a pokud to bude trvat dlouho, nechce to přivolávat, tak by ty dopady na opravdu základní znalosti dětí, jako jsou jmenovaná slova, násobilka, základní počítání, základní pravopis, mohly být obrovské a budou s tím mít potíže i v těch následujících ročnících. Mm-hmm. Tak já doufám, že se ty nůžky budou co nejdřív zavírat. A moc vám děkuji za rozhovor. Taky moc rád děkuji. Na shledanou.